Přátelé, máme tady první pohled na kapitolu 6. Jdeme na to. Hned, když už zapnu Fortnite, tak tu máme novej loading screen. Mrkneme na všechny updaty, teda na všechny trailery. Je to kapitola 6, season 1, Hunters. Tohle je takový úvodní přivítání do hry se všema modama. Šla tam vidět i kapitola 1. A máme tady Fortnite Crew za 323 korun, což bude brutálně výhodný. Aktuálně to bude nejvýhodnější Fortnite Crew v historii, protože za to dostanete strašně moc věcí. A vypadá to, že oni se vám to i tady snaží ukázat, že za to dostanete 1000 V-Bucksů, normální Chapter 6 Battle Pass, Music Pass, Lego Fortnite Pass, OG Pass a ještě Fortnite Crew Pack jako charakter. 5 takhle věcí, to je neskutečný. A ještě k tomu Rocket League Pass, což teda já absolutně nevyužiju, a Crew Styly. OK, takže pokud si budete chtít něco z toho koupit, tak popřemýšlejte o tom, jestli nebude výhodnější zainvestovat do Fortnite Crew za 323 korun. Pokud to budete kupovat a chtěli byste mě podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan Potřítko. Moc krát vám děkuju za veškerou podporu a jdeme na to. Tady jsou Fortnite Crew Styly, back, a já doufám, že ještě ukážou nějaký trailery. V dnešním videu, ty krásy, to je hustý, že oni to je fakt takhle promujou, že za to dostanete tolik věcí. To je masakr. A už tady je Battle Passový charakter první. A já doufám, že budou. Ty krásu, za co jsem dostal 2800 V-Bucksů, vůbec nevím, ale OK. Yes, jsou tady trailery. Já jsem chtěl v tomhle videu ještě uložit takhle trailery, když bych se zpětně podíval na tuhle sezónu a kapitolu. Hunters. Tohle už jsme mohli vidět. To byl první vlastně velký trailer, který nám týzli. Máme tady katany, máme tady nový movement, jsou tady nějaký slurp kapičky. No, tohle bude strašně zajímavý. Máme tu nový AKčko. Nějaký bose jako NPCčka. Tady, myslím si, že v kapitole 6 budeme mít strašně moc PvE prvků. A věřím, že oni teď měli volnou ruku na to, tu hru přeplácat, v úvozovkách přeplácat a dělat to víc kreativní, protože v této kapitole bude i season 1, chapter 1. Tudíž pokud se lidem nebude líbit tohle Fortnite, tak si budou moct v klidu pustit chapter 1. A já osobně jsem zastánce prostě novýho Fortniteu, kde máme augmenty, kde máme attachmenty a tak podobně. Vidím, že už tady vlevo máme nový gany, ty kráso, hoši. Tohle vypadá jako brokovnice rychlopalná. Všechno je to strašně moc popravdě udělaný jako vytuněný gany. Jako tohle je P90, tohle je AKčko, tohle je jako SMGčko lomeno pistolka, brokovnice, pumpa, tohle je jako jakr, rychlopalná pumpa. Ale je to všechno tak strašně vytuněný. Uvidíme, jak ty gany budou feelovat. Co mě nejvíc zajímá a na co my se v dnešním videu podíváme, je Fortnite Pass. A vidím, že tady máme i nějaký nový songy, nový emotikony. Podíváme se do item shopu, John Wick v item shopu. Ještě tady je Eminem. V rychlosti to projedem, ale vypadá to, že tu nejsou žádný novinky. OK, tak jdeme na passes. Není to Battle Pass, jsou to passes. To je hustý. A už nám líkli, to jsem bohužel teda viděl, jak vypadá OG Chapter 1 Battle Pass. Budou v něm pouze 3 charaktery, ale na druhou stranu za 3 měsíce bude další OG pass. OG kapitola bude vždycky měsíční. Normálně kapitola 6 je vždycky cca 3 měsíce, ale OG chapter 1 bude co měsíc to sezóna. Takže i tak vlastně to je dobrý, protože za ty 3 měsíce budete mít 9 charakterů a možná v druhé sezóně bude i víc charakterů než v té první, protože v první sezóně vždycky bylo strašně málo charakterů. Jdeme se podívat, ty krásy mi bude moc rád za Godzilla. Jo, to je normálně fakt charakter jako Godzilla. Tak to je hustý. Enable autoclaim. V Titan Battle Passe se řeklo, že nebudete potřebovat hvězdičky, ale budete potřebovat levely. A jsou to rewardy teď. Teď to nejsou hvězdičky, jsou to rewardy s tím, že by to měly být jakože hvězdičky. Takhle to bylo dřív v kapitole 1.
Enable auto claim. Tohle v nastavení vám asi doporučuju dát. Jakmile budete moc claimnout Battle Pass, tak vy ho claimnete. To je docela dobrý nastavení. My se jdeme teda podívat, co jsme dostali. Ale ono se to blbě, tak moment. Tohle se docela blbě jako překlikává. Tady máme první charakter Battle Passu, Ninjana. Kňá. Je divný, že tady nevidím, co je free a co není free. Že tu nejsou dvě řady. Takže to vám teď neřeknu, ale máme tu 14 stránek celkově. Tady je druhý její style. Celá tahle kapitola by měla být dělaná do takového japonského stylu. Ty kráso, tohle bude dobrý glider. Je to glider? Yes, je to glider. Jestli budete nahoře, tak ty rybky vás strašně budou jako krejt ze spoda. To může být zajímavý, na to jsem zvědavý. Já si to rovnou equipnu. Equip. Potom tady máme Contrailu, Backpack, první ženský charakter Jade. Ona má i takovýhle druhý style, ok. Tyhle rybky, tak si vezmeme tyhle. Ok, tenhle style vypadá hodně dobře s takovouhle samurajskou maskou. I když ona je docela dost velká, tohle by mohli dát, že si to odstraníte jako možnost. To tady máme dál na páté stránce. Furt nám to ukazuje Skara, ale myslím si, že Skar v tady sezóně nebude. Kámo, to je docela dobrý backpack. Tam je živej interaktivní takový ďáblík na ramenu. Zvědavě, jestli tam bude mít i andílka. Máme tu Kenda. Podle traileru to vypadalo, že Kendo je správňák. Není to žádná záporná postava. Vypadá dobře. Už tady vidíme jeho druhý style na emotikonu. Okej, okurky asi má rád. Zelený zlato. Tak tahle katana vypadá hodně dobře. To je mega dobrý pickaxe. To krásně ladí. Je to jeho set, jo? Každý vždycky set ladí, ale tohle vypadá dobře. Tohle si musíme klipnout. Co tady máme dál na sedmé stránce? Máme tady Shadow Blade Hope, která vypadá trošku jako Akali. Akorát ona tady má kapuci. Kámo, to je úplná Akali. V-boxy, těch není nikdy dost. Tady je její druhý style, takovej víc armádní, bych asi řekl. Kvůli těmhle kapsičkám. Okay. Jdeme na devátý style. Tohle je taky glider? To je taky glider! Jo, to už je druhý glider v Titan Battle Passu, který je takový, že vy na něm budete stát a máte kolem sebe jako nějaký textury. To je cool. Battle Pass, tady máme loading screen, tohle. Tak ten je dobrý! On sice tady jde vidět, že tam má nějaký železo, ale na tomhle to vůbec nejde vidět, že by tady měl nějaký železo, ale to se bude hodit ke strašně moc charakterům. Okay. Hej, tenhle Battle Pass bych řekl, že je takový univerzální, že s tímhle Battle Passem budete moct dělat locker kombíčka pořádný. Tohle je trošku takový jako z hororového filmu, ta maska. Nevypadá to úplně good. Bez něj docela respekt. Další glider, to už je třetí, ne? Ne, to je emotikon, ok, to je emotikon. Já myslím, že to je další glider, na kterým stojíte a na vás budou muset střílet ze zhora. Tohle vypadá taky dobře, ale. Potom tady máme, jasně, rukavice. Wow, to jsou pěkně hnusné ruce. Co tu máme dál? Dál tady máme zlatou masku. Mask of Gold. To vypadá dobře. Potom tu máme Contrailu další. Pak tady máme vbrnění toho záporáka. Nebo asi to je teda záporák. Vypadá jako, že je zlej. Jdeme na 11. stránku. 11. stránka pro nás představuje memečkový charakter tohohle Battle Passu. Je tady nějaký, nevím, jak to nazvat. Hero Baymax. Baymaxe. To je otřesný skin. Ale hele, každý Battle Pass má svůj takový jako meme charakter. Tenhle je takovej, já nevím, já nemám rád asi takovýhle roboty. Kdyby tam bylo nějaký velký zvíře, tak by to pro mě bylo asi lepší. Ale OK, tohle je zatím charakter, který se mi líbí nejmíň z tohohle Battle Passu. Všechny ty charaktery vypadají dobře. Zatím bych řekl, že ty charaktery vypadají fakt dobře jako. Tady má pickaxe, což vypadá jako čelí hexagony, ale ne, to není. Potom, co tu máme, jo, loading screen a jeho druhou verzi, která je víc taková jako drsnější, ale ne. Samurai Baymax. Potom tu máme 13. stránku a ta představuje záporáka, to už šlo vidět podle traileru. The Night Rose. 14. stránce, poslední, její druhá verze, její víc taková démonická verze. Ty krásou, ona tady má i takovouhle jako voodoo panenku na zádech. Jako jo, tahle sezóna je hodně taková démonická. Ty kráso, to je nechutný docela. To je, jak kdyby jsme hráli fakt nějakou hororovku. Tactical Night Rose. Ty kráso, ona má takovýhle dobrý brnění. OK, ta vypadá dobře. Co mi tady vadí na
tomhle charakteru jsou ty rohy, ale kdyby šli vypnout ty rohy, tak je to fakt dobrý charakter. To je mega cool. OK, a potom tady máme rovnou i bonusový rewardy a za ty máme úplně stejný charakter, jenom v jiných barvách. Jsem rád, že tady je i víc verzí tohohle backpacku. Potom tady je i ta kočka ve zlatý variantě, ta vypadá dobře. Na další stránce, co tady máme? Tady je furt ten fialový ďáblík. Potom je tady Hope v jiném barevném provedení taky. Zas tenhle strašidelný glider. Rukavice, jiný barevný. Racer Kendro, já vůbec nevím, v čem se mu tady změnila věc oproti tomu prvnímu. Jo, nic. Já jsem ho viděl už na začátku, protože jsem vzal ten jeho pickaxe. Co tady máme dál? Ty, ono nám to ukazuje docela dost bonusových věcí hned takhle první den. A tady je Nitrose v jejím bonusovém stylu, ještě v tomhle hábitu. A 6., 7., 8. stránka půjde vidět až později. OK, dámy a pánové, jako to, že budeme moc hrát za Godzilla, to je masakr. Já jsem popravdě moc nečekal, že s ním budeme moc hrát jako s charakterem. Já jsem si myslel, že Godzilla bude spíš jako boss na mapě. A že třeba dostaneme, já nevím, Godzillový pantofle nebo něco takového, ale vyloženě Godzilla charakter, to je cool. To je mega cool. Ještě vám takhle ukážu tady nějaký, máme tady nějaký, jo, to jsou, jo, Ranked Battle Royale questy. OK, za 80. odměna je pickaxe takovejhle. Tak, potom tady máme tohle. Reboot Rally questy, ty jsou stejný. Co je tady? Dostaneme nějakou propustku na pumpy. Complete Ryun's Shotgun Expertise Quest. Vůbec nevím, co to bude, na to se podíváme. Každopádně tady můžeme vidět už i mapu. Ty kráso. Já nevím proč, ale včera, když nám ji ukázali v live eventu, tak mně ta mapa přijde strašně velká, obrovská a zároveň už teď, hned první sezónu, je už tak trošku jako přeplácaná, což ve Fortniteu nebylo úplně zvykem. Vždycky první sezóny jsme začínali tak jako z čista. Bylo to jednoduchý, ale teď už je to začíná být přeplácaný. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat prostě čtvrtou poslední sezónu, tady ta mapa. Poslední sezónu téhle kapitoly, to bude extrém. Každopádně já se s vámi loučím při tomhle videu a vidíme se opět za chvíli, za velmi malou chviličku, protože jakmile dám svůj první win ve Fortniteu na YouTube, tak potom zapnu livestream, takže buď můžete dorazit na livestream v tuhle chvíli, anebo ještě natáčím video, což znamená, že ten stream zapnu za malej okamžik a ještě dneska na YouTube tady budete moct koukat na můj první pin v tajtý sezóně. Mějte se krásně, děkuju vám za veškerou podporu a vidíme se za chvilku. Čau, čau.